večer. Jmenuji se Stanislav Komárek, učím na Fakultě humanitních studií a jsem původním zaměřením biolog. Když mě můj přítel Cyril Hříha sem lákal, tak jak si japanojí název Peča Kuča nedal spát, pouze na mě zeptal, zda se nejedná náhodou o něco nemravného, a když jsem po opaku, tak jsem s radostí vždycky byl účastný. Měli bychom si to Adolfu Portmanovi, takovém nevšedním biologovi švýcarském, jehož jeden sborník vyšel i nedávno v Čechách, péčí mého Žáka Karla Kleisnera. Vzhledem k tomu, že obrázky jsou postahované po různu z netu, vidíte i jejich prapodivnou kvalitu. Zde tedy máme známou babočku Pavlu Oko a ta nám ukazuje to, čemu Portman říká sebeprezentace. Selbstdarstellung. Každý živý organismus má tendenci sebe sama prezentovat jiným a u těch denních motýlů, kteří tak křídelka tak pěkně roztahují, je to obzvláště hezké. Toto je detail na tropického hada jménem Pitis gabonica a vidíme tam na přes ty jednotlivé šupiny se takovým velmi velkorysým způsobem vede celková kresba. Říká se tomu Oudemansův fenomén. Oudemans byl holandský zoolog celého století. A to, co chtěl říct, je zhruba to, že kresby, které nějakým způsobem patří k sobě, jako tam u toho motýla patárka, v té přirozené sestavě tvoří smysluplnou kresbu. Tady máme další příklad, motýl perleťovec, kdy ta kresba na křídlech zadních a špičce těch předních, pokud ten motýl je v pohybu, tak je od sebe oddálená, jakmile dojde potom na dalším snímku. Ne. Zde tedy dvojice jeřábů Baleary Pavonia. Zase komponovaná sebeprezentace hlav těch ptáků. Takže máme tam. No a teď se dostáváme k tomu, že ty takzvané vlastní jevy, to, jak se ty živé organismy projevují navenek, mohou být buď adresné nebo neadresné. Toto je neadresní vlastní jev. Mřížovec, tedy prvok ze skupiny Radiolaria, který nějak tedy vypadá a ovšem v tom jeho mikroskopickém světě nevidí. Tady už máme makroskopický organismus nějakého zadožávrého mořského plže, který opět nějakým způsobem se sebe prezentuje. Tady máme několik, jsou takový půvabní a mám tu jeden háček, oni sami sebe nemohou vidět a prezentují se jaksi pro jiné živé organismy. Můžeme to různě interpretovat jako zbarvení varovné, výstražné a tak dále, ale jiný zadožávrý plž, kde oni nějakým způsobem vlastně jeden druhého nevidí a prezentují se tak jako na veliko pro jiné, nikoli lidi. Další z nich, jenom abyste věděli, co se v té přírodě děje a co je v tom moty možno ještě někdy, pokud není příliš začištěno, uvidět. Někteří žijí v Adrii či ve středozemním moři, kam na ně Portman pravidelně jezdíval. No. Tady typická tedy sebeprezentace páva, takový ten roztažený displej, toto se velmi, velmi dobře formalistně analyzovat. Konec konců strukturalismus byl Portmanovi velice blízký a tady detail jednoho očka na tom pávovi. V zásadě ta pávice je jakoby v centru takového parabolického zrcadla. Tam se stovky oček se na ní upírají a ona v podstatě jako nemůže odolat a potom tedy podlehne. Ukázka živého organismu, který vlastně žádný design nemá.
Montserrat, jeskyně, známý podzemí. I u člověka to není s designem moc lepší. Jakéhosi pána z Texasu, není tam úplně celý, ale jdeme z koupelny a díváme se na sebe, jak jsme krásní v zrcadle, tak vidíme, že by to chtělo ještě něco dalšího. Zde už způsob, jakým lze náš vlastní jev doplňovat a designovat. Tady lidé je převážně pomocí elegantního oblečku a bot. Prostě, abychom ty plakáty vodilové nějak. Jiná cesta je se pomalovat a tímto způsobem potom provádět sebeprezentaci slušné příklivky Linuxu a učňáku. Pochopitelně další možnosti jsou rozmanité. Důkladnější zásahy do tělesné integrity, které nám potom jaksi umožňují další manipulace. Ani zuby nečiní výjimku. Takovýto okouzlivý zlatý úsměv, nevím, jestli je úplně na závěr, ale možná už téměř, ale v podstatě lidská kultura je pokračováním přírody jinými prostředky, někdy velmi svérázným.